tak jo, odišli jsme na výstavu vidle krásných obrazů, respektive umění. Z výstavy rovnou do cukrárny. Víte, zmrzlinky a vybíráme si dezertíky. Koukejte, co tady všechno máme. Velmi. Nahoře máme nějaká... Tady nějaký makronky. Tady já si budu dávat tady to choco mascarpone. To nějak. Tady mají tu dokonce panakotu. To nějak a tady mají ještě další dezertíky. No a lidi, já vám se hodinu střichtám, že to bude mít, tak to nám ozvučal. Tak jo lidi, dostala jsem tady svoji horkou čokoládu, respektive svoji mléčnou horkou čokoládu. Tady. A rovnou jsem dostal i svůj dort. Tak takhle nějak vypadá můj dezert. Tak lidi, já vám hodím střih a no vlastně to. No hele, musím říct, že to tady bylo moc dobré. Horká čokoláda, že to... Takže... Jo, mimochodem se to tady jmenuje kafeta, takže kdybyste někdy byli v Roudnicích a chtěli byste si zajít na kávu nebo na něco dobrého, tak vám doporučuji tady to. Samozřejmě to není žádný sponzor, nesponzoruje to, jenom to doporučuju. A lidi, nevím, jestli to tamhle vidíte, ale tamhle vzadu je nádraží. Tam jak je to modrý, to bílý, tak je to cedule Roudnice nad Labem, čili nádraží. No nic lidi, já vám asi hodím střih a až se zase něco bude dít, tak se vám ozvu, čau. Bohužel zavřená, takže jdeme zpátky. A vlastně už půjdeme na nádraží, takže už půjdeme zase domů do Prahy. Mimochodem pojedu zase první třídou. A bohužel teda do Rostok už nepojedu, pojedu už rovnou domů do Prahy. Tak lidi, honím vám střih a na nádraží, tak zase, nebo možná ještě někdy, tak zase čau. Tak jo lidi, my už tady teda přicházíme na nádraží. Roudnice nad Labem. Tady to takovouhle krásnou stanici, jak už jsem asi říkal, je to po rekonstrukci. A nějak to tady vypadá. Musím říct, že Roudnice moc dobrá. A jak už jsem říkal, naspátek pojedu zase první třídou. Tentokrát už rovnou do Prahy. A takže vstupujeme do nádraží. A my jsme tady Praha Masarykovo nádraží.
A jde nám to z koleje číslo 3, jsme u 4 a jdeme na čtvrtou kolej. Tady máme automaty a kde je kolej číslo 4? To na třetí. Kolej číslo 3. Jdeme nahoru na platformu. Jdeme na... Tak. Už to tady máme napsaný. Padá. Koše tu máme. A tady je náš vlak. Tak lidi, já vám hodím střih, až nám to přijede, tak nám ozvu. Čau. Tak jo lidi, už na tamhle přijíždí vlak. A tamhle máme dokonce vlak do Ústí. Že tady nám to takhle přijíždí krásně. Nádhera. U4 Praha Masarykovo nádraží. Tak a první třída je vzadu. První třída je vzadu. Tak. Roudnice nad Labem. A jo, tady ne. Tak jo lidi, tak jsme tady prošli a jdeme zase do první třídy. Lidi, tohle to je to nejlepší místo v první třídě. České dráhy. Koukejte, jak je to tu velké. Opěrátko. A koukejte na ten stolek. To je úplně obrovský, kámo. Rovně se nad Labem. Lidi, já vám hodím střih a až pojedem, tak sám ozvu. Čau. Tak jo lidi, už jsme teda ve vlaku. Vypadá to, že jsem asi v té první třídě sám. No jsme už přijeli do Dobrýna. Lidi, takže to je první stranice hnedka za Rounicema. A lidi, já si myslím, že asi se s vámi pro toto dnešní video loučím. Mějte se hezky. A jak říkám, Už se těšte se na ten speciál, už se to pomalu blíží, se blíží rok 2024 a s ním i speciál. Lidi, já se s vámi asi pro toto celé video loučím a u příštího videa. Čau!